Jak co komu vyhovuje, jestli spustník si k sobě a tlakem, ale spíš mě vyhovuje prostě ten tah. Já mám v tom větší cít, někdo to dělá naopak. Takhle tlakem. Mně se to víc líbí takhle táhnout. To přijde lepší. No. Takže a jde se vlastně jenom od kontaktního bodu. Co je na sněhu, tak to má být ostrý, co je na sněhu, tak to je. A teď cítím, jestli to a jak to bere. Tak ty většinou ten tuning, to vidíte sami. 400, 200. Až teprve, když mám srezu, Stovku nemám vlastně celou. je doladím, protože proč je budu dávat, ty jsou nový, nerozježděný, tvrdý a tak dále. Budu tam dávat 87. Je krásně slyšet, jak to bude. Bude vyhovovat, takže je nová, je tvrdá, je to zbytečný. A je jedno, jakým se to dělá směrem, jo. S tím diamantem samozřejmě. U toho diamantu je to fuk, no. Jede jenom jedním směrem a nešupe se. Nešupe se zpátky.